takový poprvé, jak říká Knorr při stand-upu. Poprvé tady máme s sebou po 17 letech hraní oficiálně bedňáka, to je Milan náš bedňák. Poprvé hrajeme s naším bubeníkem Honzou. Poprvé hrajeme u vás v Trutnově. A je to mé první hraní po mém prvním infarktu. Hezký večer. Iván Švehlík. What's going on?
life is still trying to get back and waiting you alone. Our destination. Linda Ferreira, Forma Plus. A teď máme pro vás Ibi Cranberries a Dolores taky není mezi živými. We'll be right back.
Yeah.
Všechno si tady musíte říct, až za chvilku zastavím.